Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já bych vás ráda srdečně přivítala na dnešní debatě o knize Otto Pick, pozorovatel a aktér české diplomacie. Mé jméno je Zuzana Liscová, působím jako vedoucí katedry německých a rakouských studií na Univerzitě Karlově a tu zmíněnou knihu mám tady sebou, takhle vám ji nenápadně ukážu. Ta knížka vyšla nedávno v Ústavu mezinárodních vztahů za podpory Česko-německého fondu budoucnosti a my si o ní dnes budeme povídat se dvěma předními experty na českou zahraniční politiku. A to tedy s ředitelem Ústavu mezinárodních vztahů Ondřejem Dittrichem. Dobré odpoledne. Dobrý den všem. A s panem doktorem Vladimírem Handlem, který je mým milým kolegou na katedře. Dobré odpoledne, pane doktore. Dobrý den. Já bych na úvod poprosila pana ředitele Dittricha o krátké úvodní slovo, aby nám trochu přiblížil osobnost Otta Picka, aby nám řekl, jaký význam vlastně sehrál v samotném Ústavu mezinárodních vztahů. Moc děkuji za slovo. Já určitě nejsem nejpovolanějším, abych vzpomínal na Otta Picka. Já spíš bych řekl pár slov úvodem k tomu, proč jako Ústav mezinárodních vztahů jsme rádi, že ta kniha mohla vyjít. Já jsem věděl, že ta kniha byla rozepsána s Vladimírem. Jsme o ní během času posledních let několikrát hovořili a já jsem byl velmi pro, abychom ji jako Ústav mezinárodních vztahů vydali, i s tím, že ona nemohla být dokončena v té původně zamýšlené podobě. K tomu možná Vladimír řekne něco více. A těch důvodů, proč jsem velmi stál o to, abychom ji vydali, je několik. První důvod je docela prostý. Je to z mého pohledu velmi důležitý dokument moderní české zahraniční politiky a je to kniha, která by neměla uniknout pozornosti kohokoliv, kdo se českou zahraniční politiku v porevoluční době k tomu, jak se ustavovaly její konstanty, kdo se o tohle zajímá. Ten druhý důvod je, řekněme, už osobnější. Já si myslím, že ta kniha, a přinejmenším tady ten fakt, že ji vydáváme jako Ústav mezinárodních vztahů, tak je podstou jedné z klíčových postav zahraniční politiky, české zahraniční politiky po obnově naší demokratické státnosti. Podstou, kterou Ottu Pickovi můžeme složit tedy jako i Ústav mezinárodních vztahů, jako instituce, kterou v 90. letech vedl a přispěl, myslím, docela výrazně k tomu, že se ta instituce otevřela světu, že se proměnila v instituci, kde může být pěstován dodnes, myslím, mezinárodně srovnatelný výzkum v oblasti mezinárodních vztahů. Učinili Otto Pick díky své osobnosti, životní zkušenosti, je, myslím, to spolehlivým partnerem pro ministerstvo zahraničních věcí jako veřejnou instituci, která je k nám nejblíže. A myslím, tady znovu Vladimír by mohl říct určitě víc, protože byl přímo pamětníkem té doby v Ústavu mezinárodních vztahů, ale že to byl takový jeho esprit, který k tomu přispěl možná více než, řekněme, třeba organizační talent. Tady bych řekl možná jen velmi, velmi krátce, já jsem před časem procházel vnitřní předpisy a narazil jsem na výnos Otta Picka jako ředitele Ústavu mezinárodních vztahů, který z mého pohledu byl takovou ústavou. Myslím si, že zrovna je to ten dokument, jehož část, jako faksimile, je vlastně na titulní stránce téhleté knihy, a který, myslím, je v tomhle hledu docela vypovídající. On tam píše dispoziční oprávnění zacházení s prostředky mezinárodních vztahů mají ti a ti a je to tahle a tahle a tahle částka. Reorganizaci ústavu provede Janda a porady se konají každý pátek ve 2 hodiny. Já to teďka parafrázuji, tak mě neberte úplně za slovo, ale myslím si, že to něčem je vlastně docela vypovídající o takovém jako způsobu, ale takovém, jako řekl bych, docela dneska už asi nereplikovatelném v našich podmínkách, ale přece jen jako nosném způsobu
kterým Otopik ústav vedl a přispěl tedy k jako jeho, jak je to takové oblíbené slovo, internacionalizaci. No a myslím, že ta kniha plní i účel takový, že nám umožňuje, nebo svým čtenářům přinejmenším, by podstoupit a podívat se na náš dnešek a na realitu dnešních dní z určitého tedy odstupu, určité vzdálenější perspektivy. Dnes často, když se účastníme debat o české zahraniční politice, tak jsme zahrabáni na takových jako příkopech a mluvím, tak nějak jako mluvíme v intencích palebných čár. A ne vždycky jsme úplně vnímaví jako ke složitosti světa a snažíme se občas marně o jakousi jako stabilizaci jako našeho čtení toho světa, ve kterém žijeme a toužíme po nějakém jakémsi návratu jakýchsi idealizovaných, čistých, nehybridních forem. A já si myslím, že jednou z jako nesporných cností Otopika, která z té knihy, myslím, docela dobře jako vyrůstá, je jeho jako intelektuální otevřenost. On prostě byl člověkem samozřejmě, který žil v určité době. Byl to, jsem asi člověk jako křižovatek, Cold Warrior, jak na něj vzpomíná jeden z těch pamětníků, kteří jsou v té publikaci citováni. Na druhou stranu byl, myslím, velmi vnímavý k tomu, že s koncem studené války opravdu dochází k nějaké přeměně paradigmatu, že ta mezinárodní politika se prostě odehrává jako na jiném půdorysu. Neznamená to, že by opustil nějaké, řekněme, základní principy té své realistické, v zásadě myslím realistické analýzy mezinárodní politiky, ale dokázal ji spojit s citem pro důležitost mezinárodních institucí, mezinárodní společnosti, citlivostí k environmentálním tématům jako už v té době a řekl bych i celkem humanistickým postojům. Takže to si myslím, že je další důvod, proč má cenu jako jeho osobnost připomínat a abych tedy nehovořil příliš dlouho, tak tady v tuhle chvíli skončím, rád předám slovo Vladimírovi. Děkuju. Mám tedy pokračovat v tom úvodním nějakém pohledu, tak bych řekl, že profesor Pick prostě byl i zajímavý už jenom tím svým života během, abych řekl tou dráhou, která skutečně zosobňuje do značné míry ty výkyvy strašné, tragické a zase teda i pozitivní, euforické výkyvy vývoje ve střední Evropě v tom 20. století. Opravdu on v sobě vlastně integroval velice mnoho takových těch typů, těch našich dějinných zvratů. A navíc nejen, že vlastně se v jeho životě odrážejí, ale také on byl jejich aktérem a aktérem aktivním. Byl to ten člověk, který vlastně se snažil do těch zvratů vnést svoji, nebo ujmout se svoji roli, tu roli bral opravdu vážně, do té míry, že riskoval život a zasazoval se za změnu toho vývoje, nebo chtěl ho ovlivnit. Skutečně nerezignoval nikdy na nějakou svoji hodnotové směřování nebo své přesvědčení o tom, jak má jeho vlast nebo jak má Evropa vypadat. Čili to byla v tomto smyslu je jako velice zajímavým skutečně partnerem pro uvažování o našich dějinách, o dějinách Evropy, o naší zahraniční politice. Takže proto se k němu vracíme. Jsem za to vděčný, že Ondřej Dittrich vlastně se vrátil k té myšlence, která tady dřív byla, ale skutečně potom uvadla po té, co Otopik zemřel, tak vlastně jsme neměli sílu jako tu otázku dotáhnout do konce a Ondřej teda se k tomu vrátil. A jednak prostřednictvím ústavu, nebo je on jako ředitel ústavu, teda financoval tu knížku a za druhé jsme potom oslovili Fond budoucnosti, jak bylo řečeno, který nám také právě velice významně přispěl. Čili je to takové společné dílo, které se za Otopikem obrací. A já bych řekl, že prostě i to, kolik lidí se na té knižce podílelo svými vzpomínkami, ukazuje, že skutečně byl součástí nějakého historického vývoje a stal se svým způsobem i jako
jak bych řekl, institucí v tom smyslu, že se k němu lidi vztahují jednak osobně a jednak skutečně jako představitele nějakého trendu, nějakého stylistického vývoje a vyrovnávají se s ním, samozřejmě se s ním vyrovnávají, protože Otopik byl, jak se někdy říká, člověk sršatý. Určitě to nebyl člověk, který by prostě hladil všechny posrsti, jak bych řekl, naopak. On si skutečně na tom zakládal, že on byl takový ten, německy se někdy říká Querdenker, to je ten, kdo prostě myslí napříč a také se napříč vyjadřuje a někdy dokonce s velkým gustem provokuje debaty. Takže to je vidět v těch některých vzpomínkách, že tam skutečně se objevují ty kontroverze, které ty účastníci měli. Ale právě prostě byl to člověk nesmírně bohatý tím, jak přispíval k nějakému tomu společnému dílu. A mohl přispívat skutečně i tou drobnou provokací třeba. Tam tohle to bylo na něm mimořádné a myslím si, že to si všichni uvědomujeme a proto se k němu vracíme, jak jsem tam taky někde napsal, vracím se k němu, nejen abychom na něm s ním souhlasili, třeba abychom s ním vedli i polemiku, ale v každém případě to byl prostě progutivní, živý vztah. A poslední věta, když jsem mluvil s našimi bývalými pracovníky Ústavu mezinárodních vztahů o tom, že ta knížka vychází, oni byli taky rádi všichni, že to vychází, tak několikrát jsem dostal té odpovědi, ale on se to zaslouží, protože on byl zároveň teda strašně osobně vlídný člověk, který i toho malého spolupracovníka, abych to řekl, to znamená ne člověka, který by měl nějakou kariéru mezinárodní a měl nějaký význam mezinárodní, tak jen se skutečně, on byl nesmírně lidský. On teda právě, jak se říká, i toho obyčejného člověka považoval za svého partnera a vždycky ho podržel. A to si myslím, že si na něm pamatují právě všichni, kdo s ním pracovali. Takže nejen ta historická, aby řekl, ten historický oblouk, který jsme tady naznačili, nejen ta jeho role toho skutečně jako iniciátora nebo prostě souputníka, člověka, který pomáhal věci formovat a doprovázel je svým intelektem, někdy i zžíravým intelektem, ale také vlastně člověk velice lidský a to na něm právě vždycky oceňovali jeho spolupracovníky. Tak. Děkuji oběma řečníkům za to úvodní slovo. Teď krátce k dalšímu průběhu té naší dnešní debaty. My se budeme ještě chvíli bavit o osobnosti Otopika a potom přejdeme tedy k jeho názorům na zahraniční politiku. Kdybyste kdykoliv měli jakoukoliv připomínku nebo dotaz v průběhu diskuze, buďte tak hodní, napište nám jej do chatu na Facebooku, kolegové mi jej předají a já potom ten dotaz položím našim řečníkům. Já bych si dovolila v tuto chvíli malinko připomenout tu velmi dramatickou biografii Otopika, protože ne každý musí úplně znát. Takže Otopik se vlastně ve svých 14 letech na krátce v předvečer druhé světové války dostal do Anglie, byl tedy jedním z takzvaných Wintonových dětí. A ono se mu podařilo vlastně v té Británii vystudovat střední školu, odmaturovat, poté jako velmi mladý narukoval do československé armády a vlastně se vrátil do své vlasti jakoby skutečně tady s těmi vojenskými jednotkami, které osvobozovaly Prahu. Poté v Praze ještě několik let zůstal do komunistického převratu, působil mimo jiné například na americkém velvyslanectví. V roce 1948 poté musel se svojí tehdejší manželkou už uprchnout zpátky do zahraničí a působil potom dlouhá léta v Anglii, posléze v Německu. Vlastně je velmi zajímavé, že se stal takovým skutečně mezinárodním akademikem, insiderem toho akademického života v západní Evropě. A přestože měl vybudovanou velmi dobrou pozici na západě, tak se vlastně velmi brzy po revoluci v roce 1989 vrátil zpátky do Československa, aby vybudoval tedy tu novou porevoluční československou a posléze českou zahraniční politiku, což bylo jako relativně velmi neobvyklé. Lidí, kteří by se vrátili z těch takzvaných 48-tníků, bylo skutečně málo. A mě by velmi zajímalo, pane Dittrichu, vlastně jakým stylem tedy on ovlivnil
vlastně ten chod instituce typu Ústavu mezinárodních vztahů, který se vlastně nacházel také v té transformační fázi a musel se přizpůsobit v 90. letech těm novým demokratickým podmínkám. Tak znovu, já jsem nebyl přímo pamětníkem, nebo nejsem pamětníkem té doby. Vladimír v té době v Ústavu mezinárodních vztahů pracoval, může k tomu určitě říci více. Nicméně tak, jak já tomu alespoň rozumím, tak opravdu ten jeho přínos a to, dá se říct, jako zakladatelské dílo bylo právě v rovině, řekněme, toho ducha, jako otevření, setřesení určitého nánosu. Prostě Ústav mezinárodních vztahů je instituce, která má za sebou více než 60letou historii. A ta historie je prostě spojena s ději 20. Československa ve 20. století a má své světlejší momenty třeba v 60. letech, v druhé polovině 60. let a v souvislosti s obrodným procesem v tehdejším Československu a má i své temnější kapitoly v době normalizační. A myslím si, budu rád, když mě Vladimír doplní, případně opraví, že Otopik tou svou osobností dokázal přispět k tomu, že ústav se, jak se říká, tedy transformoval, ale znamená to mimo jiné to, že dokázal setřést ten určitý jaksi jako nános a nasměroval ústav k, řekněme, k západní vědě o mezinárodních vztazích. Byl to dlouhý proces, který Otopik, myslím, opravdu jako zahájil a který potom převzali nebo stali se nositeli té myšlenky i další, včetně třeba Petra Druláka a dalších ředitelů, Jiří Šedivý samozřejmě také, Petr Kratochvíl, moji předchůdci. To znamená, Otopik jistě není jediný, kdo jako tohle má na svědomí, ale myslím si, že v tom sehrál velice, velice důležitou roli. A já si dovolím teda ještě jednu malou vzpomínku k tomu životopisu, který vy jste popsala. Vlastně jedno z mých prvních setkání s Otopikem bylo při příležitosti debaty, kterou jsem pořádal, to bylo to úplně první setkání, ale jedno z prvních, jako tehdejší tajemník Oxford and Cambridge Alumni Society tady v Praze. Týkalo se to tehdejší aféry WikiLeaks, možná na to někteří z našich diváků ještě vzpomenou. A Otopik se té debaty účastnil a projevil potom zájem stát se členem té společnosti Oxford and Cambridge Alumni Society. A já jsem ho tenkrát teda požádal, jestli by nám nemohl vyplnit to krátký takový vstupní formulář. Jehož přílohou měl být i životopis. A Otopik to vyplnil a přiložil k tomu faksimile svého hesla z nějaké britské encyklopedie významných osobností a byl to, nevím, jestli vy víte, jak ještě dneska už to asi není úplně běžné, jako jak tyhle ty encyklopedie jsou psány, jakým stylem, jakým jazykem, je tam spousta zkratek a byl to prostě jeden dlouhý odstavec plný těchto zkratek, ale v tom jednom odstavci a všech těch zkratkách bylo vlastně několik životů a bylo to vlastně úplně pro mě jako fantastické, jako je první jako seznámení právě s tím neobyčejně barvitým a mnohovrstevnatým životem, se kterým jsem se potom mohl seznámit jako i více a v neposlední řadě i díky té životopisné studii, která je součástí knihy, o které se dneska bavíme. Pane doktore Handle, odpovídá tohle vašim osobním vzpomínkám a případně vybavíte si, na jakou třeba epizodu ze svého života pan profesor Pick nejraději nebo nejčastěji vzpomínal? O tom budu muset chvilku přemýšlet, o té druhé části té otázky. O tom prvním můžu jenom říct, že abych pokračoval v tom, co řekl Ondřej, já bych také řekl, že prostě on byl ten, kdo strašně pomohl té modernizaci, stabilizaci toho ústavu mezinárodních vztahů a jeho, jak už bylo řečeno Ondřejem, jeho internacionalizaci. Je pravda, že ty kroky už probíhaly před Otopikem, byly tam skutečně snahy ten ústav reformovat, navázat na mezinárodní spolupráci a tak dále.
On ale přechází v té době 94. roku, kdy vlastně ta existence toho ústavu nebyla zcela samozřejmá. To si pamatujeme možná, že to byla doba, kdy se rušily některá pracoviště, jak teda rezortní výzkumná pracoviště, tak akademická pracoviště, protože se reformoval rozpočet státní, měnil se vztah vůbec k té expertíze akademické nebo vůbec teda analytické. A myslím si, že ústav skutečně nebyl úplně nejpopulárnějším pracovištěm, protože navíc teda měl svoji hlavu vždycky ústav v tom, co jako psal o zahraniční politice a skutečně se nescházel se zahraniční politikou vlády premiéra Klause v některých otázkách evropské politiky, německé politiky, Vyšekrát spolupráci regionální a tak dále. Či tam ten tlak kolem toho ústavu byl velký. Já jsem chtěl to jenom říct, protože jak jsme nastoupili o to PIK, tak jsme si všichni uklidili na ústavu mezinárodních vztahů, protože na ústavu mezinárodních vztahů jsme věděli, že prostě o to PIK se svojí prostě jako osobní historií, tím pádem také osobní autoritou, politickou autoritou, kterou měla, ne, že by byl významným politikem, ale protože byl v tom skutečně hlavním, jak bych to řekl, proudu té evropské politiky a ještě zejména anglosaské politiky, byl si navázán svým životem, svou akademickou dráhou, včetně toho, že pracoval krátkou dobu i s Henry Kissingerem jako jeho asistent a tak dále, prostě měl ty vazby. On byl skutečně měl neprůstřelnou autoritu, zejména v té přelomové době, kdy nikdo neměl takové, abych to řekl, takový background, takové za sebou, takové zázemí osobní historie a i kariérního nějakého kontextu, jako měl on. On končil jako rektor univerzity v Sarsari v 83. roce, potom teda byl v Mnichově, Rádio Svobodná Evropa a tak dále. S touto autoritou Otto Pick byl prostě jaksi neodstranitelný aktér. A navíc tedy, jak jsem naznačil, on prostě měl teda v sobě, on byl velice vlídný člověk, zajímavý člověk, vtipný člověk, ale teda byl člověk, která velice ostrých způsobů v případě, že došlo ke konfliktu. On skutečně z něho jaksi šla hrůza, když se skutečně jaksi rozlobil nebo dostal se do konfliktu, tak teda ta jeho autorita, i když on nebyl velkého růstu, a jinak v lidného chování, tak ta jeho autorita byla teda skutečně vyprůstřelná. Takže já si myslím, že ani žádný z těch aktérů, kteří by případně mohli uvažovat o tom, že by ta postavení ústavu, že by se měnilo do zásadním způsobem nějakým. Takže já si myslím, že on prostě při jeho jako ředitelování bylo jasné, že toto prostě je vůbec jako neprůchodná cesta. Takže já někdy to, když to přežiju, tak já si myslím, že on měl prostě existenční význam pro ústav. Nejen ten transformační význam, ale i ten existenční. A další věc je to, že on skutečně uvažoval o tom, to taky už bylo řečeno, Ondřej, snažil se prostě samozřejmě modernizovat i to postavení toho ústavu. Čili odstoupit od toho původně, my jsme byli ústavu původně součástí ministerstva zahraničních věcí. On vlastně odstoupil, byl nový teda, že nový řád ústavu, vznikl ten status jako semi-independent, jako polonezávislá instituce, která tím otevřela možnost toho ústavu a získával granty ze zahraničí. Předtím to prakticky nebylo možné. Tak a najednou teda jsme mohli pracovat jako skutečně mezinárodně, tak jak to je, že se ucházeli o granty, získávali jsme a podíleli jsme se na za ní spolupráci i tímto způsobem. Čili ano, ústav za jeho teda života, nebo za jeho života jako ředitele skutečně se hodně posunul. A poslední bych řekl, ta kultura diskuze, kterou on u nás tak kultivoval, byla to, co tady nazval Ondřej přesně jako intelektuální otevřenost. On měl na spoustu věcí svůj názor, a to názor i dost jako ostrý nebo výrazný, a někdy názor, se kterým jsme ani nesouhlasili, ani včetně mě, některý otázka jsme se rozešli. Ale to skutečně nikdy nebyl problém. A to jsme dřív jako úplně tak nezažili, protože když už byly takhle rozdílné názory, tak to byl problém většinou. Když to teda s ním to skutečně problém nebyl. To byla naopak pozvánka k té diskuzi.
ty rozdílné názory. Takže to si myslím, že tuhle tu kulturu, anglosaskou, teda hodně známou kulturu té diskuze, takovou tu deliberativní kulturu, tak to teda on taky k nám přinesl a myslím si, že to dělal teda naprosto skvěle a bylo to pro nás, pro mnohé z nás, to prostě bylo, to byl objev. Takže takhle. Já si teda ještě dovolím připomenout tu druhou součást té otázky, jestli vlastně bylo nějaké období, které si myslíte, že bylo pro pana profesora Pika jako zásadně formující, nebo na které jako hodně nebo rád vzpomínal? Já jsem ho zažil spíš jako tak, že on vzpomínal na lidi, které měl teda rád a některé z nich jsem právě také znal a věděl jsem, že on skutečně měl strašně srdečný osobní vztah k lidem, ke kterým si vytvořil důvěryhodný, důvěruplný vztah a opravdu až bych řekl tak jako láskyplně k ním se vztahoval, takže já vím, že prostě strašně rád byl s profesorem Hansem Maulem německým velkým expertem a jeho právě přítelem a já jsem mnohokrát byl, nebo několikrát jsem byl u těch jejich setkání, protože já taky se znám s panem profesorem Maulem a viděl jsem, že prostě přesně, když je, jakmile Otto Pick získal ten osobní vztah, nějakou důvěry, vztah ten důvěry, tak s tím člověkem opravdu jako sdílel strašně moc. On šel hodně daleko v tom, jak dával najevo tu blízkost a právě i ta emocionální blízkost, ale i tu intelektuální. A to se mi teda strašně líbilo. A pokud jde o ty vzpomínky, on samozřejmě vzpomínal na ty některé ty, my jsme za ním chodili, když byl už nemocný, tak jsme chodili jako tři kolegové z Ústavu mezinárodních vztahů. Jednak jsme nahrávali teda ty rozhovory s paní Krestovskou, která nám pomáhala nahrávat. A jednak teda jsme za ním potom chodili čistě jako na návštěvu k paní Zdenice a k němu, k Otovi Pickovi. A on tam právě vzpomínal. A tam teda vzpomínal i na ty svoje právě na ta svá válečná léta. Miloval vzpomínku jednu, možná jestli teda na to je teda prostor, to nevím, ale jestli to je ten žádr, ve kterém mám vyprávět, ale vím, že několikrát se vrátil, když se ptáte takto, několikrát se vrátil na vzpomínce, myslím, že to byly Vánoce 1943, kdy ta Československá jednotka se měla prezentovat před Winstonem Churchillem v jeho sídle za Londýnem, neřeknu vám teďka název toho sídla za Londýnem, a teda skutečně nám pochodala kolem mě a on říkal, že byl problém ten, že těch vojáků nebylo tak moc, ale naštěstí Winston Churchill, protože slavil už, tak už měl za sebou nějakou tu skleničku whisky a vedle něj stál na schodech té vládní vily stál teda prezident Beneš a ty vojáci prostě kolem něj pochodovali, protože vždycky oběhli ze zadu tu vilu a pochodovali dál, aby prostě vytvořili ta představu jako velké, ale jaksi silné armády. A říkal, že Winston Churchill byl skutečně, a pak mu zaspívali, a Winston Churchill byl skutečně teda dojatý. A vždycky jsme viděli, že i Otto Pick na to vzpomínal opravdu s dojetím, že sice to byl takový drobný podvod, ale že to vlastně dobře dopadlo a že tam došlo k nějakému skutečně jaksi osobnímu zblížení a propojení těch obyčejných mladých kluků, jemu bylo nějakých 18 let, že jo, v té době. A teda tím Winston Churchillem, který měl na sobě teda váhu těch bojů a těch strašných ztrát a našel si čas a našel teda ten osobní vztah a to bylo pro Otto Picka, aspoň tak, jak jsem to já vnímal, to pro něj bylo velice důležité a i formující zážitek. Já moc děkuji za tohle osobnější vzpomínku, protože si myslím, že to je právě jako velmi hezké, když mluvíme o těch pamětnicích, zmiňovat nejen ty jejich občanské postoje nebo názory na konkrétní odborná témata, ale právě myslím si, že to je velmi unikátní na panu profesoru Pickovi, jaký měl zajímavý život s tím, s čím se setkal a vlastně jak potom dovedl využít všechny tyto zkušenosti jakoby pro českou zahraniční politiku. Já bych se zeptala ještě pana ředitele Dittricha možná malinko provokativně. Já jsem našla v archivu takový docela půvabný rozhovor s profesorem Pickem z 90. let. Vlastně Český rozhlas tehdy nahrál v nějakém takovém jako asi hodinovém pořadu. A on se tam tak jako trošku zmiňoval, řekla bych s takovým povzdechnutím, že vlastně tady ten ústav jakoby zmodernizoval, že ho výrazným způsobem propojil tady s tím zahraničním prostředím.
ale že právě ho to ministerstvo tak úplně moc neposlouchá, ty rady toho Ústavu mezinárodních vztahů. Takže by mě zajímalo, jestli se vlastně s tím samým potýkáte do dneška, nebo jestli se ta situace už nějak trochu změnila. Tak já myslím, že ministerstvo by nemělo poslouchat Ústav mezinárodních vztahů a ústav by neměl poslouchat ministerstvo. Ten vztah, a myslím si, že i v době, kdy byl ředitelem Otopik, se ustavoval spíše tak, aby Ústav mezinárodních vztahů byl pro ministerstvo zahraničních věcí spolehlivým blízkým partnerem, ale zároveň, aby mu nabízel určitou jako důvěrnou, na důvěře postavenou oponenturu. A to je velice složitý vztah k tomu, aby se ustavil, aby se udržoval. Myslím si, že je velice složité takový vztah institucionalizovat. Vždy do toho budou vstupovat třeba i osobnosti, řekněme, aktérů, kteří se účastní jako těch jednotlivých interakcí. A je to vztah, který si myslím, že je velice cenný. Je unikátní. Ústav mezinárodních vztahů opravdu je institucí, která nemá nějaké, řekněme, jednoduché přímočaré mezinárodní srovnání v tom, že to je instituce opravdu hybridní, kde se pěstuje velmi dobrý mezinárodně relevantní akademický výzkum a zároveň má tento blízký, občas z té blízkosti šlehají, křesají jiskry a je to složité, ale opravdu blízký vztah v ministerstvu zahraničních věcí. Je to vztah určitého trvalého napětí, ale napětí, které já se domnívám, když se podíváme, když přehlédneme tu historii vzájemného vztahu, tak si myslím, že v zásadě produktivního napětí. Dobře, děkuji. Tím se pomalu dostáváme vlastně k těm konkrétním tématům české zahraniční politiky. Součástí té knihy, kterou zde představujeme, jsou i osobní vzpomínky lidí, kteří se s panem profesorem Pikem znali. A jsou tam vzpomínky různých osobností a mně se líbilo například ve vzpomínce naší současné generální konzulky v Míchově Kristiny Larišové poznámka o tom, že Otto Pik dokázal Čechům připomínat jejich omily a hříchy. To mě zaujalo a říkala jsem si, že se zeptám vás, pane doktore Handle, které hříchy a omily to byly hlavně, co vlastně viděl Otto Pik na té československé posledce české zahraniční politice nebo debatě o ní kriticky. Tak nevím přesně, co má na mysli Kristina Larišová, naše taky milá kolegyně a taky byla na ústavu mezinárodních jako zástupkyně ředitele. Ale já jsem zažil samozřejmě jeho velice jaksi ostrá vyjádření vůči takové té národovecké české pozici, která se někdy formovala zejména ve vztazích s Německem, ale někdy třeba i ve vztazích jako se s Ruskem, jako následnickým státem Sovětského svazu. Pokud jde o to Německo, tak on sám samozřejmě svoji biografii je představitel právě té části toho československého obyvatelstva či židovského původu, kteří prostě strašným způsobem utrpěli. A on to samozřejmě nikdy nezapomněl a vždycky to uměl německé straně dát najevo, zejména těm německým aktorům, kteří se snažili tyto věci jaksi bagatelizovat nebo je přejít, nebo prostě jinými slovy, on jak byl v tomto smyslu velice významným aktérem českým, který zase i na té německé straně byl neprůstřelnou autoritou. Takže on, když vstoupil do místnosti i nějaké hodně ostré debaty s těmi organizacemi sovětských Němců, tak ta debata získala okamžitě nějaký řád, protože všichni věděli, že vůči Ottu Pikovi nemůžou dovolit skoro nic, jednak protože on patří k těm obětem, abych to řekl, a jednak, že má ten způsob, jak jsem říkal, velice brutálně ostré repliky, když by se cítil být jaksi nějakým způsobem jaksi napaden nebo prostě nějaký faulován argumentačně, takže to s tím nedovolil. Ale to měl taky učit Čechů. Čili jak my Češi začali prostě se jaksi odkazovat u otázky odsunu na to, že prostě to dostali
příkazem z postupimské konference a vlastně co měli jiného dělat, než tedy naplňovat příkaz aliančních mocností vítězných, tak tam také samozřejmě umíme připomenout, že jednak na to celý ten konstrukt samozřejmě byl složitý, ale že to nebyl jenom konstrukt tedy právě vítězných mocností, že to byl výsledek i české rozvahy politické, československé rozvahy politické, takže tam je součást tedy jaksi autorství. A jednak teda, že to provádění, ten způsob, jak se chovali někteří čeští občané, českoslovenští občané při odsunu nebo vyhnání divokém, prostě je nepřijatelný. A on všem měřme stejně, když se někdo chová nelidsky, tak je to jedno, jestli to je Čech nebo Němec nebo Rus nebo kdo to je, prostě buďme vůči němu absolutně brutální, zejména otevřeně brutální, zejména když tedy se snaží to realizovat, zahladit ty stopy, svalit to na někoho jiného, a toto on teda absolutně nesnášel. Takže možná to je to, co má na mysli Kristýna Ryšová, a já jsem to zažil, tyto debaty. Mm-hmm. Pane řediteli Dittrichu, ještě jsem objevila v jednom rozhovoru vlastně jakou pozoruhodnou větu od profesora Pika, že Češi mají tendenci si myslet, že jsou důležitější, než ve skutečnosti jsou, a že se celý svět na nás dívá. Máme tu tendenci stále? Já teda musím říct, Zuzano, že vy jste se na tu naši besedu skvěle připravila, teda, že jste opravdu provedla velkou rešerši. To je skvělé. Já, než se k té vaší otázce dostanu, ona je podle mě velice, velice aktuální, tak jak jste říkala, ona je dobré možná připojit sem tam i nějakou tu osobní vzpomínku a návaznosti na to, co říkal Vladimír, tak mě vytanula moje vzpomínka vlastně z posledního, bylo to naše společné setkání s Vladimírem a profesorem Pikem, které se odehrálo na ministerstvu zahraničních věcí, a kde on hovořil mimo jiné o tom, že by rád ještě teda napsal, poděkoval Nicholasi Wintonovi za to, že dostal vlastně příležitost žít ten svůj velice bohatý a plný život, a byl to v takovém prosluněném odpoledni salonku, který v tom je jako jistá dějiná ironie stejně, tak jako on byl prostě velice, velice složitý a ironický ten život o to Pika jako takový. Tak to bylo bývalé pracovně Reinharda Heydricha na ministerstvu zahraničních věcí, a my jsme tenkrát hovořili o Václavu Havlovi, o kterém jsme tenkrát psali článek. Každopádně k té vaší otázce. Na jednu stranu já si myslím, že ono mluvit o češtích jako o řekněme provinčním národě je svým způsobem velice svůdné a jednoduché, ale nemyslím si, že o to Pik by to myslel opravdu takhle ploše, a v něčem to přinejmenším nastavuje určité zrcadlo i pro velice aktuální události a jejich hodnocení, jako ostatně teď třeba ta situace kolem útoku, kolem sabotáže ruských agentů ve Vrběticích, kde si myslím, že v té minimálně bezprostřední reakci je to svým způsobem pochopitelné, omluvitelné, není třeba se tomu úplně posmívat, ale možná jsme prostě přecenili v té veřejné diskuzi a v těch prvotních reakcích jako význam, jaký to má pro okolní svět, včetně našich spojenců. A ta jistá, velmi jako složitá schopnost vztahovat se k vnějšímu světu, si myslím, jako že je určitou konstantou české zahraniční politiky. Vztahování se k velmocem, vnímání asymetričnosti vztahu, jak se Spojenými státy, tak s Ruskem nebo Čínou. Takže v tomto ohledu si myslím, že to topik tom rozhovoru, který zmiňujete, nebo v tom dokumentu popisuje přesně, že to je něco, co je v zásadě konstantní. Jednu takovou kritiku vyjádřil Otto Pik, vlastně bych řekla, která by platí do dnešních dnů, a to je jistá nejednotnost české zahraniční politiky, která pravděpodobně sehrála nyní i roli v té zahraniční reakci na kauzu Vrbětice. Je to také konstanta, které se nedokážeme zbavit toho, že vlastně neumíme mluvit jedním hlasem, pane doktore Handle? Ano, tak to byla bohužel asi od doby už
půlky 90. let, kdy vlastně měli jsme vlastně určitý rozchod, rozptyl v těch pozicích prezidenta Havla a premiéra Klause. Potom se vnitřně diferencovala i ODS, když se ministr zahraničí věcí Želeněc začal odtahovat od té tečeristické linie vztahu k Evropské unii, kterou zastával pan premiér Klaus, a začal budovat spíš takovou tu konstruktivní linii, nebo takovou tu proevropskou, ale nikdy ne teda nějakou federalistickou, ale prostě více aktivní evropskou politiku. Čili ano, my jsme to měli vlastně bohužel vždycky. Zároveň jsme měli tedy období a témata, na kterých ta politika se shodla. A to byla ta nejlepší období a tak nejproduktivnější. To byly vlastně, já bych řekl, ne ani tak období jako projekty, bych to řekl. Takové projekty, které prostě vytvořily, že ten národní konsensus, teda aspoň parlamentní konsensus s většinou samozřejmě minus jedna, to znamená minus KSČM třeba, nebo minus Republikánská strana. A tam patřilo samozřejmě jako rozhodnutí integrovat se do NATO, na kterém se mimochodem podílel Otopik a dost významným způsobem. Byl pověřencem vlastně pro tuto otázku ve své době na ministerstvu zahraničních věcí. Za druhé integrace do Evropské unie, za třetí bych jmenoval, že do jednání té česko-německé deklarace, která samozřejmě byla kontroverzní, ale ve svém závěru potom byla součástí právě toho, že se na tom shodli ty hlavní političtí aktéři. Takže ano, my jsme vždycky měli tento problém, mnoho hlasosti, institucionální, prezident, parlament, vláda a někdy vláda, no, předseda vlády a ministr zahraničních věcí oddělně. A jednak jsme teda měli ten problém těch několika proudů, myšlenkových proudů v politické sféře. A jak říkám, když jsme to uměli sjednotit, tak jsme byli velice úspěšní. Když teda dlouho trvalo to rozdělení a ta nejednota a vlastně neexistoval nějaký jednotící projekt, což myslím, že je problém našich posledních let od vstupu do Evropské unie, tak tam samozřejmě ta česká politika ztrácela a pochopitelně, když teda jsme třeba opozice svrhla vládu během českého předsednictví Evropské unii 2009, tak to byla prostě typická prostě vlastní branka, kterých jsme si jaksi udělili několik, ale to byla jeden z takových opravdu až symbolických symbolických jako pádů české politiky a doufám, že teda takových pádů bude co nejméně. Děkuji. Já bych si dovolila v tuto chvíli připomenout našim divákům, že mohou posílat své dotazy do chatu, pokud by se chtěli zeptat na cokoliv ohledně české zahraniční politiky nebo osobnosti pana profesora Pika. A dovolím si navázat na tu naši evropskou politiku a na začleňování Česka vlastně do těch euroatlantických struktur. Pane řediteli, trochu zajímalo by mě, jestli je to vlastně takové jako prokletí Česka, že si dostatečně neuvědomujete ten význam vlastně multilateralismu pro nás jako pro malou zemi. To je právě také věc, kterou profesor Pik vždycky zdůrazňoval, že je to pro nás klíčové. A jakým způsobem si myslíte, že by třeba bylo možné lépe přesvědčit tu naši politickou reprezentaci, že je to věc, která je pro nás zkrátka velmi zásadní? Já bych řekl, že pro českou zahraniční politiku to není úplně příznačné. Podceňování multilateralismu a integrace do těch zejména západních struktur institucionálních a že to vlastně byla chvíle nebo doba opravdu určitého konsenzu na jakémsi tom návratu do Evropy. Zpětně viděno, ten návrat byl možná interpretován poněkud jako zjednodušeně s ohledem na vstup do těch samotných institucí, ale to vůbec nic nemění na tom, že vstup do těch institucí byl naprosto zásadní a mimo jiné Otopik v tom vstupu do těch institucí sehrál důležitou roli, ale ve chvíli, kdy jsme do těch institucí vstoupili, jak to bylo do NATO v roce 1999 a v podstatě okamžitě následovala vojenská intervence v Kosovu, která byla kontroverzní, politicky kontroverzní v té době,
tak potom po roce 2004 a těsně předtím zase začala druhá válka, válka v Iráku, která svým způsobem politicky rozdělila Evropu, včetně teda těch kandidátských zemí, které se chystaly na vstup, tak jsme vlastně zjistili, že ta Evropa, do které se vracíme, ta institucionálně definovaná Evropa, tak prostě není nějaká utopie, není to jako ne místo, kam když už teda jednou vstoupíme, tak už teda vlastně ty dějiny jako končí, ale je to vlastně politický prostor, ve kterém se musíme nějak orientovat, ve kterém musíme nadále vlastně artikulovat a hájit svoje zájmy. A tady si myslím, že i po těch 15 letech našeho členství v Evropské unii, že by se podařila řada věcí a máme spoustu velice kompetentních úředníků a diplomatů, kteří naše zájmy na evropské půdě hájí, tak na úrovni politické reprezentace není myslím, úplně zažité povědomí o tom, že v podstatě fungování v těchto institucích, v těchto strukturách, ať je to EU nebo NATO, nebo prostě ty velké multilaterální instituce, že vyžaduje prostě spoustu drobné práce. To je masarykovské drobné práce vedle teda, řekněme, nějakých retorických gest. A to si myslím, že stále je jako určitý úkol a přitom si myslím, že prostě fungující multilaterální uspořádání a těme nějaká adaptace toho multilaterálního uspořádání v reakci prostě na proměňující se globální politiku, tak je vlastně jedním z těch úplně základních a nepopiratelných českých národních zájmů, protože ve světě, kde tahle ta multilaterální rovina vzájemných vztahů nebude fungovat, tak nám přece jenom jako menšímu státu se dobře dařit nebude. Bez pochyby Otopik také ve své době už kritizoval to, že vlastně dostatečně nepřispíváme třeba do rozpočtu na to jako členský stát a že se dost aktivně nepodílíme na formulaci evropské politiky, ale možná bych se teď věnovala chvilku jinému tématu, protože tu evropskou politiku a ty nadnárodní instituce už jsme trochu probrali. Zaujal mě jakoby jeho postoj k Rusku, protože on vlastně, jste zmínili, vyjednával ten český vstup do NATO, ale zároveň měl relativně velké pochopení pro to, že pro Moskvu to není nic příjemného a že třeba to může pociťovat jako ohrožení svých strategických zájmů. Je to něco, co pro ně bylo typické, že dokázal vlastně vidět i tu druhou stránku a že vlastně sázel na to, že je nutné udržet dialog s Ruskem, pane doktore Handle? Já myslím, že v té knížce to zaznívá, myslím, že to má v tom úvodu právě Ondřej, že jeho je možné prostě charakterizovat Otupika jako realistu, člověka, který prostě rozuměl mezinárodním vztahům jako hře nebo souhře těch jednotlivých aktérů národních, kteří samozřejmě, jak ta realistická škola, která je teda zaměřená na ten rovnováhu sil, tak tato část té realistické školy ta samozřejmě vnímá s velkým pochopením to, když se mění poměr sil v tom mezinárodním poli a v tomto smyslu tedy právě i Otopik rozuměl tomu, že prostě konec Sovětského svazu, rozpad té velké říše, že, která dřív existovala, takže prostě přinesla určitou samozřejmě frustraci a za druhé tedy, že ten stát musí se naučit nově, jak si vnímat to svoje okolí a že zase, protože v Rusku samozřejmě vládne realistická škola a geopolitický pohled na svět, takže z tohohle pohledu, kterému Otopik rozuměl, samozřejmě Rusko vnímá rozšiřování NATO jako svoje ohrožení. On neříkal, že to je správná interpretace, ale on prostě vyjadřoval to, že vnímal to, že to je problém a proto také vždycky podporoval ty instituce, které Rusko navazovaly na NATO, i tu radu NATO Rusko, chartu NATO Rusko.
A doufal, že to bude stačit k tomu, aby prostě vznikl nějaký kooperativní systém bezpečnosti, ve které by to Rusko se cítilo jakoby saturovaný aktér, který prostě má svoje místo na světě. Ovšem vyjadřoval taky skepsi, jestli to bude stačit. Jednak protože samozřejmě zažil, nebo ne, že zažil, ale prostě v podstatě i zažil 50. let, prostě konec britského impéria. Prostě jak se vyrovnávají impéria se svým jaksi rozpadem britské, francouzské a tak dále. Či nějak tomu měl pro to pochopení, on ty debaty zažil v Británii a jednak teda, či to byla ta jedna část, a jedna část měla tu zkušenost, že vlastně ta ruská strana vlastně nebyla úplně otevřená tomu s ním, jako s člověkem, který se snažil ze své funkce náměstka ministra zahraničí věcí vysvětlovat tu logiku českého vstupu nebo zájmu o vstup do NATO, tak viděl, že vlastně tam jako ochota naslouchat tomu bývalému, abych to řekl, satelitu, jako byla nulová. Že, ano, pro Rusko ten aktér, se kterým vyjednávali o členství nebo nečlenství těchto zemí, prostě pro ně byl aktérem Washington, a ne tedy Praha, Varšava nebo Budapešť. Takže on viděl obě dvě ty stránky. To, že prostě skutečně Rusko na to není připravené úplně, jako uvažovat tyto státy jako úplně suverénní země, které mají právo volby, kterou jsme si formálně teda potvrdili v té pařížské chartě v 1990. A za druhé, z druhé stránky teda chápal, ano, tu bolest toho jaksi postimperiálního státu, který teprve hledá tu svoji roli a navíc teda vnímá svět skutečně geopolitickým a realistickým pohledem a tím pádem tedy i posuny právě na mapě tohoto druhu jakoby rozšiřování Evropské unie a NATO, tak bude vnímat dřív nebo později, bohužel, jako teda své ohrožení, nebo jakoby vlastně, jak se říká, tu hru se s nulovým součtem, když se někdo přidá do NATO nebo do Evropské unie, tak vlastně odebral se z naší sféry vlivu. A to prostě je samozřejmě velmi špatný základ pro dobré a konstruktivní a vyvážené vztahy. A tohle on si samozřejmě uvědomoval. Mm-hmm. Děkuji. Pane ředitele Dittrichu, mě by zajímalo vlastně, jaký k tomu máte postoj vy, protože vlastně ta poslední doba ukazuje, že ten dialog s Ruskem je čím dál tím složitější. Ukazuje se, že vlastně ten ruský režim v mnoha ohledech vlastně se nevyrovnal s tou novou mezinárodní situací, která vznikla za těch posledních 30 let a že zkrátka se snaží jako velmi agresivně vstupovat do toho mezinárodního prostoru. Stále ještě máme mít pochopení pro Moskvu a máme udržovat ty komunikační kanály, nebo je už jakoby doba na jednání jiného typu? Já myslím, že je důležité snažit se Rusku porozumět. Nemusíme mít pochopení pro ruskou zahraniční politiku, ale měli bychom se snažit ji rozumět, měli bychom se snažit a myslím si, že přesně o to usiloval i o to PIK, jako pokusit se nahlédnout jako na svět z pozice jako toho druhého, a to neznamená nutně, že musíme s tou pozicí souhlasit, ale domnívám se, že prostě pro dobrou politiku je tohleto velice, velice důležitá schopnost. A pokud je o naše bilaterální vztahy, ty jsou samozřejmě v tuhle chvíli zmraženy a určitě nějakou dobu budou. Myslím si, že Česká republika i v době, kdy ty vztahy už byly zhoršeny, tak se snažila nacházet cesty, jak s Ruskem hovořit, nebo jak ty vztahy prostě nenechat jaksi úplně padnout do nějakých hlubokých nížin. Bohužel se to nesetkalo s úplně pozitivní kladnou odezvou. Myslím si, že to souvisí opravdu přesně s tím, jako co říkal Vladimír, z hlediska jako čtení prostě světa z pohledu jako řekněme Kremlu, jo, dneska. Na druhou stranu, myslím si, realisticky, teď nechci říkat, že to je čtení jako o to pika, ale myslím si, že je důležité prostě vidět to Rusko, jaké je. Jako v tom ohledu, že Rusko nebo Ruská federace jako stát je prostě dneska samozřejmě velký stát, který ale v mnoha ohledech
slábne, je slabší než jeho pociťovaní rivalové, zejména tedy Západ, Spojené státy a jejich spojenci. A to si myslím, že je přesně důvod, proč se často uchyluje k snahám prosazovat svůj vliv, revidovat, řekněme, byť jako velice dílčím způsobem to mezinárodní uspořádání, metodami, které jsou velice asymetrické, a my tomu říkáme různě, můžeme tomu říkat třeba hybridní hrozby nebo hybridní působení, ale to je ta výchozí situace, to Rusko vlastně není úplně silné. Jo? To neznamená, že není nebezpečné, to neznamená, že se ten režim zítra zhroutí. On jako je poměrně rezilientní, velmi pravděpodobně, byť jako prochází velice těžkými časy v tuto chvíli. Jo, ale tohle je podle mě jako důležité, řekněme, jako realistické čtení, které by nám mělo na pomoci v podstatě adekvátně hledat způsoby, jak řekněme, tu mašinéry, řekněme, nějaké té, jako řekněme, špinavé války a těch různých vlivových kampaní a snah jako podrývat, podkopávat naše spojenecké vztahy, oslabovat naše politické, společenské instituce, abychom to zase úplně nepřepálili. Nemusíme se, myslím, v tomhle ohledu příliš, nebo přes příliš Ruska obávat, propadat nějaké historie, ale spíše opravdu jako sebevědomě hledat způsoby, jak těm rizikům, která jsou s tímhle spojena, čelit. Děkuju. Já bych ráda připomněla našim divákům, že mají stále ještě příležitost poslat nám své dotazy. Máme na naší diskuzi ještě nějakých třeba 5-10 minut, tak určitě se můžete přihlásit. A já bych ještě ráda otevřela jedno téma, o kterém jsme se trošku zmínili, ale ještě jsme si o něm nepromluvili do hloubky a bylo pro profesora Pika velmi důležité, o to téma česko-německého vztahu. Pane doktore Adle, mě by velmi zajímalo, jak vlastně o to Pik s tou svojí životní historií k Německu přistupoval a proč si vlastně myslel, že je tak strašně důležité vyřešit náš vztah s tím největším sousedem? Tak právě protože, jak jste řekla správně, největším sousedem a Pik jako realista tedy samozřejmě rozuměl tomu, že to sousedství musí se nějak strukturovat a musí být konstruktivní. Ale já bych začal tím, že on hezky říkal, že on sám jako byl překvapen, že vlastně, protože žil po té druhé stálce ve Velké Británii, částečně ve Spojených státech a Německo znal jako zvenčí. Že? A on se věnoval hodně atlantismu. Právě on byl v takové atlantické skupině studijní, byl zakladatelem vlastně že toho oboru, nebo spoluzakladatelem samozřejmě oboru mezinárodních vztahů na britských univerzitách, konkrétně teda v té Surrey. A tak dále. A byl vnímán, ta jedna vzpomínka právě kolegyně ze Sary, bývalého ta studentky, teď samozřejmě už emeritní profesorky, že on pro ně byl právě takový ten jako jejich Kissinger. On představoval toho Kissinger britského. A takže on tomu rozuměl, že s tím se věc má být. Ale on právě taky se přiznával, že z té Británie vlastně úplně nerozuměl tomu Německu, co to Německo poválečné je a že mu trvalo rok poté, co se přestěhoval do Mnichova, aby pracoval na Mnichovské univerzitě, že mu trvalo rok, než vlastně pochopil, jak Německo funguje, jak funguje německý demokratický liberální stát, protože on se vlastně liberální Německo úplně představit neuměl. Samozřejmě on znal z toho svého života jako úplně jiný stát. Že? Předválečné Německo. Takže myslím si, že k němu získal teda velkou důvěru k Německu, k tomu právě demokratickému, federálnímu, decentralizovanému, plurálnímu Německu a zároveň zůstal teda velice kriticky vůči těm, kdo se uzavřeli té transformaci, protože samozřejmě značná část té sudetoněmecké obce ve smyslu té organizované, čili sudetoněmecké krajanské sdružení neboli Landsmannschaft, tak to se vlastně na tu cestu reflexe historické vydalo později dokonce než ta česká jaksi historická a politická debata o vysídlení Němců. A on toto samozřejmě té sudetoněmecké obci, když se tam někdy objevoval, jakože tam se objevoval pravidelně, byl potom velvyslancem s takovým neformálním posláním pro zprostředkování vztahu právě se s tím krajanským sdružením mnichovským,
to vlastně byla taková polotajná mise, kdy on tam prostě odjížděl právě na ten dialog s nimi, hledat nějaký způsob, jak nakládat s tím tématem, aniž by to vedlo k neustálým napětí. To už bylo po deklaraci, po česko-německé deklaraci 1997. Tak on vlastně, toto s nimi vždycky řešil. Že já si pamatuju na té jedné debatě, když docela teda rozhořčeně zase část té sudetoněmecké obce, která se také zase vnímala čistě jako oběť čechoslovakismu a vlastně i oběť Hitlera, tak oni vlastně právě poměrně ublíženě teda českým účastníkům v podstatě jako by vyčítali, proč teda s tím jako nejsou ochotní teda vyjednávat, jak to, že prostě jsou tak strašně jaksi negativističtí a vlastně nacionalističtí, když to oni teda jsou ta demokratická část. A o to Pik jim řekl, prosím vás, jestli máte ve svém vedení pana Zogermana, což byl prostě velitel Hitlerjugend v Böhmen-Mähren, tak jako asi dokud to takhle bude, tak asi ten dialog sám nebude probíhat. To si pamatuju, že byly přesně ty jeho způsoby, jak on prostě uměl jednou větou tu věc prostě velice ostře, jak si uzavřít. Jako. A zase se to vrátilo potom do toho normální dialogu. Takže já myslím, že tu schopnost on měl. On vnímal Německo skutečně jako velice diferencovaně, vztahoval se k němu velice konstruktivně a pozitivně a byl vlastně důležitým představitelem i pro ty německé partnery, ať od vládních partnerů až po ty společenské, včetně teda těch sudetoněmeckých, kde prostě zastupoval to nové Česko, které vlastně má odvahu se věcem postavit, ale očekává také samozřejmě, že teda se k těm otázkám bolavým postaví právě i ta část teda německé společnosti, která vlastně zůstala takovým ostrovem paměti uprostřed demokratického, pluálního, diskurzivního Německa, zůstal takový ostrov paměti, na který všichni se jaksi od kterého se odvrátili, nechali ho být a vlastně zůstal tedy neměným. Takže to myslím, že on právě uměl hezky oslovit a vlastně kritizovat i ty německé kolegy, že musíte s tím něco dělat, musíte debatovat. Nemůžete mít ostrov uprostřed Německa. Děkuju. Já bych poprosila pomalu naše oba řečníky o závěrečné slovo. Já vám položím takovou záludnou otázku, ale nechám vám chvilku na rozmyšlenou. Jo? Tak já jsem se chtěla zeptat, co vlastně si myslíte, že vlastně v osobnosti Otto Picka a třeba i příslušníků jiných jeho generace vlastně česká diplomacie ztratila. Na co bychom si měli pamatovat, jaké dobré tradice vlastně on a jemu podobní stělesňovali a v té chvíli na rozmyšlenou si dovolím ještě připomenout, že kniha Otto Pick, pozorovatel a aktér české diplomacie, kterou vydal Ústav mezinárodních vztahů za podpory Česko-německého fondu budoucnosti, je už k dostání v knihkupectvích a zájemci si můžou pořídit. Tak poprosím nejprve pana ředitele Dittricha o ta závěrečná slova. Já si netroufnu to zobecnit na celou generaci Otto Picka, ale co vnímám jako jednu z jeho ctností, navážu na to, co jsem říkal dříve, tak je schopnost vnímat prostě svět v jeho složitosti. A myslím si, že to dneska nám tady chybí. Máme sklony prostě k určitému černobílému barvotiskovému vidění světa. A ono nejde jenom o to vnímání složitosti, ale vlastně schopnost jako jednat s tou složitostí, jednat, aniž bychom ideologicky zužovali, splošťovali, abychom si zachovali určitý nadhled a perspektivu a hlasy, které by nám ve veřejné debatě umožňovaly tuto schopnost jako společnosti, jako které by nám nastavovaly určité zrcadlo, rozšiřovaly horizonty té debaty, abychom s sebou nenechali příliš jako smíchat těmi občas turbulentními událostmi, které nás provázejí teď, tak to si myslím, že je něco, co bychom velmi potřebovali, co nám chybí. Mm-hmm. Moc děkuji. A pan doktor Handl? Já bych navázal, já bych taky řekl, že prostě mě vždycky připadalo, že ten jeho realismus
a pragmatismus, který si přinesl z toho britské, z té britské školy uvažování o mezinárodních vztazích, to mi připadalo, že bylo důležité, vlastně hodně neideologický pohled. Já si myslím, že teď to je trošku jinak, s Brexitem se to malinko komplikovalo celé a tak dále. Ale to, co ta tradice myšlenková tam vždycky byla, a myslím si, že on právě byl v tomto velice praktický a blízký tomu reálnému životu. Někdy se, jestli si to správně pamatuju, v angličtině se to říká, že ten přístup k jaksi řešení problému building the ship in the sea, to znamená, že prostě nestavíte nejdřív ten koráb ve své mysli a na nějakém velkém plánu, ale vlastně vyplujete na moře s tou lodí, kterou máte, a potom ji teda dostavujete podle potřeby, která se jeví. A takový ten pragmatismus, či reakce na ten život samotný. A to myslím, že byla jeho velká teda schopnost nestavit žádné ideologické konstrukty, nestavit žádné nějaké prekoncepce, které by vás potom omezovaly, být otevřený, a to vlastně už Ondřej říkal, být otevřený té realitě a samozřejmě být i tvrdý v tom hájení toho zájmu, to pochopitelně, ale nestavit si nějaké ideové prostě imperativy, které teď musím prosadit toto nebo ono, a skutečně být jako realistou a posuzovat ten život právě tak, jak přichází, a na ně teda reagovat pevně, ale klidně. Moc děkuji. Mně nezbývá, než poděkovat oběma našim dnešním řečníkům, řediteli Ústavu mezinárodních vztahů panu doktoru Dittrichovi. Děkuji moc za pozvání a za pozornost. Panu doktoru Handlovi bych také ráda poděkovala. Děkuji také za pozvání a také děkuji za skvělou moderaci, paní kolegyně Vysové. Děkuji moc krát. Děkuji Ústavu mezinárodních vztahů za to, že tuto debatu uspořádal. Doufám, že jste z ní načerpali inspiraci a budete své lodě na moři stavit tak, aby dobře pluly, aby se jim dobře dařilo. Přeji vám hezký večer. Naschledanou. Díky, naschledanou. Děkuji, naschledanou.